boys or girls, let's start with drawing. Open your exercise book, otevřete si váš cvičný sešit a začneme kreslením. Prosím, nakreslete si silnici s autobusovou zastávkou. So please draw the road and the bus stop, OK? Stopněte si video a připravte si takovýhle nějaký podobný obrázek. Já vám teďka budu diktovat, kdo na té zastávce čeká. Who is waiting at the bus stop? Pojďte všichni. Who's waiting at the bus stop? Ještě jednou. Who's waiting at the bus stop? Kdo čeká na zastávce? No a pak si to zkontrolujeme, jo? Já si ale musím vzít nějakou tušku a papír, abych si to sama mohla kreslit. Tak, já jsem připravená, I'm ready. Jste doufám také připravení. Ready, steady, go. OK. We are at the bus stop and the woman is waiting at the bus stop. The woman is waiting at the bus stop. A red woman is waiting at the bus stop. Yes, it's better. The red woman is waiting at the bus stop. Okay. The pink girl is waiting at the bus stop. The pink girl is waiting at the bus stop. Klidně si video stopujte, abyste stihli to kreslení. Takže the red woman is waiting at the bus stop and the pink girl. A black dog is waiting at the bus stop. A black dog is waiting at the bus stop. A blue man is waiting at the bus stop. A blue man is waiting at the bus stop. A green boy is waiting at the bus stop. A green boy. And the brown baby. The brown baby is waiting at the bus stop. And here is the answer. The red woman and a pink girl and a black dog and a blue man and a green boy and a brown baby are waiting at the bus stop. Zvládli jste to takhle jako já, krásně? No já jsem jak Michelangelo, co? Tak půjdeme dál. Dostali jsme se do učebnice na stránku 49, 49, a máme tady příběh. Maminka čeká svoji kamarádku a vypráví dětem, jak si vybavuje tu svoji kamarádku, jak vypadala dřív a takhle ji popíše tomu svýmu Jackovi a Polly a dojí naproti k autobusu. No a teďka z toho autobusu začnou vystupovat lidé a Polly a Jack se dohadují, která z těch osob by to mohla být ta maminčina kamarádka. Takže my si teďka pustíme ten poslech a budeme sledovat text, jak to dopadlo. Long brown hair.
long brown hair. Shh, Jack. He's a man. She's got long hair. Yes, she's got long black hair. Pam's got long brown hair. She's got long brown hair. Don't be silly, Jack. Hello, Pam. I like your hair. Thank you. But she's got short blonde hair. Tak, vytušili jste, co se tam stalo? Maminka popsala svoji kamarádku tak, jak si ji pamatovala a řekla, že Pam, to je jméno té kamarádky, has got long brown hair. Long je dlouhé, brown už známe, hnědé, a hair jsou vlasy. Takže now, where's my friend Pam? Tak, a kde je teďka teda moje kamarádka Pam? A děti se ptají, is that Pam? Je to Pam? A maminka říká, no, Pam's got long brown hair. Ne, Pam má dlouhé hnědé vlasy, takže tahle ta paní to nemůže být, protože tady má short. Pokračujeme dál. A Jack tady ukazuje na tuhle osobu. Look, she's got long brown hair. A Polly říká, št, Jacku, he's a man. Ticho, Jacku, to je muž. Tak, byl tam další paní. A Jack říká, she's got long hair. A Polly říká, yes, she's got long, ale black hair. Pam's got long brown hair. Ano, ona má černé, dlouhé vlasy, dlouhé, ale černé vlasy. Jenomže ta Pam má dlouhé, hnědé vlasy. A tak Jack to zkouší dál. She's got long brown hair. Ona má dlouhé hnědé vlasy, tak podle něho by to klidně mohla být Pam. A Daisy, teda Polly říká, don't be silly, Jack. To už jsme asi jednou slyšeli tady tu frázičku. Don't be silly, nebuď hloupý, Jacku. No a teď ta maminka už najednou narazí na tu svou kamarádku a všechno je jinak. Hello, Pam, I like your hair. Thank you. Takže co tam bylo špatně? Co bylo jinak? Měla úplně jiné vlasy a Jack se ptá, nebo si říká, but she's got short blonde hair. On celou dobu vyhlížel kamarádku, která má dlouhé hnědé vlasy a nakonec Pam přišla s krátkými blondětými vlasy. Tak. A na základě tohoto textu se nám vyvíjí další slovní zásoba, která nebude zas až tak příliš těžká, ale ještě se nám tam napleklo slovíčko meet. Je to sloveso, které používáme i v češtině. Já mám, ty máš, on, ona, on má, my máme, vy máte, oni mají. Už jsme ho používali, když jsme pracovali s hračkami. I've got a big ball. Vzpomínáte? I've got a big ball. A dneska to budeme používat ve třetí osobě čísla jednotného. Co to je? To je, když říkáme, že on nebo ona nebo ono má. Češtinářsky to budete probírat možná trošičku později, ale my už si to řekneme dnes, protože tam je takový zádrhel. Ten zádrhel nás bude provázet ode dneška už pořád. A bude nám dělat problémy. A třeba ne, třeba to pochopíte hnedka dneska, bude to fajn. Jdeme na ta nová slovíčka. Tell me, what's this? Tell me, what's this? Yes, it's a ruler. This ruler is short. And this ruler is long, short.
jsou na vás slovíčka, která si zapíšete. Short, short je krátký, long je dlouhý, long. Tato slovíčka už znáte z minulé hodiny a já jsem na ta slovíčka napsala právě zájmena, která používáme ve třetí osobě čísla jednotného. On, he, ona, she a ono, it. Když budeme se bavit o nějakém zvířeti, tak budeme používat ono, it. Tak ještě jednou, he je on, she je ona, it je ono, to zvíře. Tak, listen and look at me. I have got long blonde hair, blonde, brown, black, red. Někdo má třeba zrzavé vlasy, red. So, I've got long blonde hair. She has got long brown hair. Look at the board. I have got long blonde hair. He, she, it has got. I have got long blonde hair. She's got, she has got, staženě, she's got long brown hair. Long brown hair. A to je ten zádrhel. Že u těchto osob v čísle jednotném, kdy se bavíme o jednom klukovi, o jedné holce, o jednom zvířeti, se nám to have změní na has. A to si musíte pamatovat. Děje se to jenom v přítomném času, právě teď, když se, nebo ne právě teď, ale obvykle, když se něco děje. Ale tím vás teďka nebudu zatěžovat. Jenom si to pamatujte, že když se budeme bavit o pánovi, nebo o paní, nebo o nějaké zvířeti a budeme je popisovat, tak tam místo have bude has. Jo? Za chvilku na to přijdete. Takže, on má krátké hnědé vlasy. On, neřeknu a man, můžu použít he. Obojí je správně. On. Jo? Takže buď. Ten muž má krátké hnědé vlasy, nebo on má krátké hnědé vlasy. Takže he has got short brown hair. OK? The man's got short brown hair. Nebo he's got short brown hair. On má krátké černé vlasy. On. He has got zkráceně. He's got short black hair. He's got short black hair. Ta paní má dlouhé, už má mikádo, tak budeme říkat, že má dlouhé. Ona má dlouhé černé vlasy. Takže ona, she has got long black hair. She's got long black hair. Tak. Jack je he nebo she? He. Jack má krátké blonďaté vlasy. Jack
got short blonde hair. On má krátké vlňaté vlasy. He's got short blonde hair. What about Polly? Polly has got, or Polly's got, long blonde hair. A místo Polly můžeme říct, ona má, she's got, ještě můžu ukázat takhle, she's got long blonde hair. Tak, a podíváme se tady na toho, nebo jo, tady na toho pána klidně. Zas má dlouhé vlasy na pána, takže on má dlouhé hnědé vlasy, jak to řekneme? He nebo she? He. He's got long brown hair. Long brown hair. Tak. Procvičili jsme si, zapamatujeme si nová slovíčka. Short, long, blond, tak jednoduchý, hair. Tak. Tady máte. Napíšete si do sluníčku, klidně si stopněte video. He, že je on, she je ono, ona. Co nám tady chybí? Chybí nám tady it. It je ono. To zvíře jsme si říkali, že jo? Takže to se tam můžete doplnit. Tak a he has got, staženě he's got znamená on má. Kdybychom chtěli napsat, že ona má, tak bude tady místo toho he, she's got. Ona má. Tak a naučili jsme se long, dlouhý, short, krátký, blond a hair, vlasy. Jo? Takže já vám dám tuhle obrazovku, stopněte si, přepište, pak vám to posunu. Tak, posouvám, abyste viděli i ty vlasy. Hair, hair, píšeme hair. Vlasy, doplňte si. Tak. A půjdeme dál. Open your activity book. Otevřete si pracovní sešit. At page 63. 63. Říkám to správně? Jo. Podíváme se na cvičení 1. Budete poslouchat a na základě toho poslechu budete dokreslovat vlasy těmto postavám. Poslechněte si i, jakou barvu mají ty vlasy. Tak jo, rozumíme? Dokreslujeme barvu a typ vlasů, jestli jsou dlouhé nebo krátké, long nebo short. The man has got short brown hair. Two. The woman has got long brown hair. Three. The girl has got long blonde hair. Four. The boy has got short black hair. The baby has got short blonde hair. Pokud potřebujete, vraťte si poslech ještě jednou, v klidu si ho poslechněte a v klidu si to dokreslete. A my ostatní půjdeme na kontrolu. Number one, he's got short brown hair. He's got short brown hair. Number two, she's got long brown hair. Number three, she's got long blonde hair.
Number four, the boy's got short blonde hair and the baby's got blonde hair, short blonde hair. Takže jednička krátké hnědé vlasy, dvojka dlouhé hnědé vlasy, trojka dlouhé blonděté vlasy a čtyřka hoch má krátké černé a baby miminko má krátké blonděté. Tak a nyní už se přesouváme k vašemu dalšímu domácímu úkolu. Ten nebude obtížný, ale budete se muset malinko zamyslet. Tak, ve cvičení 2 na stránce 63. Máte tady obrázky osob. Vy rozhodnete, zda se jedná o něho nebo jí, takže on má nebo ona má. On má, takže he's got short nebo long hair. Long hair. Takže he's got long hair. On má dlouhé vlasy. Stejným způsobem rozhodnete, zdali je toto ona nebo on a jestli má blonděté nebo černé vlasy. Tak černé nejsou, bylo by to vybarvené tady, jo? To většinou děti se mě ptají, takže vám to říkám tady rovnou. Takže zakroužkujete správnou osobu se slovesem meet. Tady to máme, jo? He's got, has got, což je stažní kvartov, has got. He's got, she's got, it's got. A ještě zakroužkujete správnou délku těch vlasů, ano? A to už je všechno. Budu se těšit na vaše odpovědi a jenom chci upozornit, že od příštího videa už vám budu posílat loňská videa, která jsem natáčela loňským třetíákům. Jo? Tak, mějte se hezky, have a nice day and see you soon. Bye!